Tento rozhovor vznikol pred Tomášovým koncertom na festivale, no dostať z neho, čo si pre fanúšikov pripravil, bolo doslova nemožné. Já nevím, mámila, jak to bude. Uvidíme, třeba to bude stát za prd, jo. Já nevím, to je podle toho, jak přijdou lidi naladěný, protože oni, co my, jo, to je důležité, co oni budou dělat. Jediné, čo bolo isté, bol Tomášov koncertný kostým, krátke nohavice a tielko. Žiadne topánky. Já rád cítím zemi. Naozaj to dodržal, hoci hral až po 10. hodine večer, chlad mu vôbec neprekážal. Kde jsem, tak tam jsem, plně. No, takže to je úplně jedno, kde vlastně člověk je, ale aby tam byl plně. A práve preto si nič neplánuje. Já právě si rád nepřipravuju nic, aby to potom mohlo být takový, jaký to má být. Zbytečný. Ztrácíš čas v přítomnosti budoucími plány. To je zdržování. Jediné, čo má v pláne dlhodobo, je výchova jeho malej dcérky. Dobré je to, dobré. No, teďkom jsem byl 3 dny s dcerkou na chalupě, sám, jo, se psama, bylo krásně. Ukázať ju svetu zatiaľ nechce, no rozprávať o nej dokáže krásne. Jsem pozoroval tu bytost, na mě vyučovala v bytí. Inšpiráciou však pre neho nie je, teda ako sa to vezme. Já beru jako tvorbu, protože jsem tvor, tak tvořím život, jo? Tak v tom ona mě velice inspiruje. Jej životné príbehy sa však do Tomášových piesní nedostávajú. Teďkom už je v tom věku, kdy už začíná mít ten svůj svět a jede si ty svoje příběhy. Neskutečná. Hovoří se stromy, jo. Zdrbává lišejníky, krása. To by boli zaujímavé námety, lenže... Jak jsem blbej dospělej už, tak já nerozumím to, co oni si říkají. A tak radšej tvorí o tom, čomu sám rozumie. A aj to iba vtedy, keď to na neho príde. Naplánovať si to predsa nevie. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia Joj.